Jak často vznikají dvojčata, trojčata a další vícerčata? Jaké jsou jejich typy a co je příčinou jejich vzniku? Na tyto a podobné otázky se pokusíme odpovědět v dnešním dílu seriálu Tajemství genů, ve kterém vás vítám. Já se jmenuji Eduard Kejnovský a pracuji jako genetik v Biofyzikálním ústavu Akademie věd České republiky. Vícečetný porod je vyvrcholením vícečetného těhotenství, kdy matka porodí dvě nebo více dětí. Tento termín se nejvíce vztahuje na obratlovce, ale k vícerčatům dochází s různou frekvencí u většiny druhů savců. Takové porody se často pojmenovávají podle počtu potomků, jako například dvojčata a trojčata. Vícečetné porody jsou u lidí i u největších savců vzácné. Vícečetné těhotenství může být výsledkem oplození jednoho vajíčka, které se následně rozdělí a vytvoří identické plody. Nebo může být výsledkem současného oplození více vajíček, která vytvoří bratrské, takzvané neidentické plody. Vícečetné těhotenství z jedné zygoty se nazývá monozygotní, zatímco ze dvou zygot se nazývá dizygotní, nebo ze tří a více zygot se nazývá polyzygotní. Stejně tak samotní sourozenci z vícečetného porodu mohou být označováni jako monozygoti, neboli jednovaječná dvojčata, pokud jsou identičtí, nebo jako dizygoti, tedy dvojvaječná dvojčata, pokud vznikly oplozením dvou vajíček matky a jsou tedy odlišní. Jak často vznikají dvojčata? Bylo zjištěno, že u člověka připadají jedna dvojčata, ať už jde o jednovaječná nebo dvojvaječná, dohromady přibližně na 80 porodů a na jejich vznik mají vliv také dědičné faktory. Ze všech dvojčat je asi 30% jednovaječných a 70% dvojvaječných. Plody vzniklé z různých zygot sdílejí pouze 50% genetického materiálu, stejně jako běžní sourozenci z oddělených porodů. Naopak plody vzniklé ze stejné zygoty sdílejí 100% svého genetického materiálu, jsou tedy geneticky identické. U lidí je průměrná délka těhotenství 38 týdnů s jedním plodem. Tento průměr se snižuje s každým dalším plodem, a to na 36 týdnů u porodu dvojčat, 32 týdnů u trojčat a 30 týdnů u čtyřčat. S klesající délkou těhotenství se zvyšují rizika plynoucí z nezralosti při porodu a následné životaschopnosti. Vyšší počet vícečetných porodů v posledních desetiletích je důsledkem metod asistované reprodukce. Dvojčata jsou zdaleka nejčastější formou vícečetných porodů u lidí. V USA statistiky uvádějí, že z necelých 4 milionů všech porodů se každý rok narodí více než 132 tisíc dvojčat, což je asi 3,4%, tedy 1 ze 30. Dvojvaječná dvojčata mohou být způsobena hyperovulačním genem u matky. Naopak vznik jednovaječných dvojčat není geneticky podmíněný. Tato dvojčata vznikají náhodně v důsledku rozdělení zygoty, takže všichni rodiče mají stejnou šanci počít jednovaječná dvojčata. Jednovaječná trojčata vznikají, když se jedno oplodněné vajíčko rozdělí na dvě části a jedna ze dvou vzniklých zygot se opět rozdělí. Trojčata mohou být buď bratrská, tedy vícevaječná, identická nebo jednovaječná, nebo kombinace obou.
Nejčastější jsou bratrská trojčata, která pocházejí z polyzygotního těhotenství ze tří vajíček. Méně častá jsou trojčata z dizygotického těhotenství, kdy se jedna zygota rozdělí na dva identické plody a druhá nikoli. Nejméně častá jsou identická trojčata, tři plody z jednoho vajíčka. V tomto případě se někdy původní zygota rozdělí na dvě a pak se jedna z těchto dvou zygot opět rozdělí. Trojčata jsou mnohem méně častá než dvojčata. Podle amerického centra pro kontrolu a prevenci nemocí tvoří jen asi 4 000 případů ze 4 000 000 porodů, což je jen o něco více než 0,1%, tedy 1 z 1 000. Čtyřčata jsou mnohem vzácnější než dvojčata nebo trojčata. V roce 2007 bylo na celém světě zaznamenáno přibližně 3 500 dvojčat. Čtyřčata se rodí stále častěji díky léčbě neplodnosti. Na celém světě existuje přibližně 70 případů zcela identických čtyřčat. Mnoho těchto čtyřčat obsahuje směs identických a bratrských sourozenců, například 3 identické a 1 bratrský, 2 identické a 2 bratrské nebo 2 páry identických. Paterčata se přirozeně vyskytují u jednoho z 55 000 000 porodů. K lidským vícerčatům může dojít buď přirozeně, když žena ovuluje více vajíček nebo se oplodněné vajíčko rozdělí na dvě, nebo v důsledku léčby neplodnosti, jako je oplodnění in vitro. Častěji se totiž přenáší několik embryí, aby se kompenzovala nižší kvalita. A nebo také léky na podporu plodnosti, které mohou způsobit dozrání více vajíček v jednom ovulačním cyklu. To by bylo pro dnešek všechno. Řekli jsme si pár zajímavostí z oblasti příčin vzniku dvojčat, trojčat a vícerčat a také jak tyto jevy nastávají. V příštím dílu budeme pokračovat v dalších zajímavostech z genetiky a evoluce. Budu se na vás těšit. Pokud se vám moje vyprávění líbí, budu vděčný za like i za odběr mého kanálu. Velice si vaší přízně vážím, děkuji a bye bye.